v těch zápasech, tak on sám si hodně věří, což je vidět právě na té rozehře, ale taky bere si penalty. I když na něj nebyl určený, ano, tak si sám vyžádal to, že ji chce kopat a to teda mu to dávám velký kredit, protože to chce opravdu odvahu a svědčí to o tom, že je momentálně v pohodě. Povedlo se to před týdnem proti Olomouci, byla to pro něj první penalta v nejvyšší soutěži, ale co je ještě zajímavé, to je to, že na penaltu nebyl určený vůbec nikdo. Podle slov trenéra Hyského, ten razí teorii, že by na ní měli jít ti nejzkušenější a ti, kteří se cítí dobře. Já s tím souhlasím, já to mám třeba úplně stejně, já tam mám 3 otazníky a ten hráč je v nějakém rozpoložení v tom utkání a každý v tom týmu má nějakou roli a oni jako vědí, kdo na tom hřišti je důležitý víc, v úvozovkách míň, kdo už tam má nějaké postavení a přesně o to tam ty hráči jsou, aby si to řekli mezi sebou, ale já se cítím dobře, jdu, vemu si to a nebo nejdu, jo, takže za mě je to úplně v pořádku, protože jako určit dopředu hráče, který bude kopat penaltu, aniž bych věděl, jak mu ten zápas třeba jde, jak se mu daří nebo nedaří, tak za mě je to úplně super. Ve Všenorech tyhle problémy neřešíme, kdo bude kopat penaltu. Ty kopeš ty, viď? Je to tak. Pánové, zatím díky. Zdá se, že už se všechno chystá k zahájení závěrečného zápasu 15. kola šance ligy a tak podruhé dnes předáváme slovo komentátorům utkání Radku Šilhanovi, Václavovi Pilnému. Pánové, je to vaše, přejeme hezkou zábavu. Fotbalisté Slavie dnešní nedělní